V Pražském Klementinu probíhá až do 19. května výstava připomínající 100 let od založení jedné z nejstarších a dosud fungujících českých zednářských lóží. Současný mistr lóže Národ Libor Adamec, který výstavu zorganizoval. Dobrý den. Dobrý den. Tak když někdo o sobě řekne, že je zednář, tak to nikdy nebývá pravda, říkávalo se, nebo takhle jsem to slýchávala. Takže to tak není? Nebo jiná doba? Já myslím, že ta doba postupného otevírání se zednářství pokračuje, možná je to trošku dáno tím, že žijeme ve svobodné společnosti, tím, že je dostupný internet, adresu lóže najdete v telefonním seznamu. Není to trochu škoda? To tajemství, které vlastně opřádalo dřív zednáře, k tomu možná patřilo? Já myslím, že zednářství nebo zednářské lože nadále zůstávají diskrétním společenstvím. Spíše než tajnou společností je to společnost s tajemstvími, která si rozhodně uchováváme. Zednáři se mezi sebou poznají? Mají mezi sebou nějaká poznávací hesla nebo znamení? Na ulici, pokud se zednáři osobně neznají, se samozřejmě na první pohled nepoznají. Jsou určité postupy, jak se zednáři poznají v lóži, ale na ulici zednáře nepoznáte. Nepoznáte je podle oblečení, nepoznáte je podle nějakého symbolu, který si na sebe například vezmou, protože dnes již různé třeba zednářské prsteny, kteří někteří nosí, koupíte na internetu nebo kdekoliv. Takže je velice těžké poznat, že je někdo zednář. A ty postupy, o kterých jste hovořil, v uvnitř lóží, ty nemůžete popsat? To je jedno z těch drobných tajemství, která si uchováváme. Takže stále je to tedy tak, že ti z nižších lóží nevědí nic o těch z vyšších, ani o zasvěcovacích rituálech ve vyšších stupních? Tak se tedy můžeme probrat postupně strukturu zednářství. Základní modré zednářství má 3 stupně. Představíme-li si to jako strom, pak ten hlavní kmen se skládá ze 3 stupňů. Učeň, tovaryš, mistr. Ty se v lóži poznají celkem snadno, každý má na sobě trošku jiný oděv, konkrétně každý má na sobě zástěru trošku jinou. I zde na té výstavě máme zobrazeny všechny tyto stupně. To znamená, že lidé mezi těmi jednotlivými ložemi, ti z nižších neznají, ty z vyšších, je to tak? A jejich zasvěcovací rituály z těch vyšších stupňů také neznají, ti z těch nižších loží? Takhle to dřív bylo, nevím, jestli je to stejné. Ano, samozřejmě, že ty s nižším zasvěcením neznají rituály těch s vyšším zasvěcením. Proč se vaše lože jmenuje Národ? Ono to může mít pro některé lidi z té konotace nacionalistické nebo třeba národně politické? Lože Národ převzala své jméno podle časopisu Národ. Bylo to z doby po vlastně rozpadu Rakousko-Uherska, po té, co se zakládal československý stát. V podstatě ty zakladatelé, valná část nebo většina těch zakladatelů se nějakým způsobem zapojila potom i do zednářského hnutí. Je to v podstatě díky tomu, že František Sýs, ten hlavní zakladatel, byl i šéfredaktorem časopisu Národ a časopis Národ kolem sebe združil, řekněme, ty lidi, kteří potom tu lóži Národ založili. Takže na památku odbojové skupiny Národ, na památku toho časopisu Národ, tak jak to tady i na výstavě celkem podrobně popisujeme, zvolili toto jméno. Proč jste se rozhodli, nebo vy jste se rozhodl výstavu uspořádat? Protože zednáři skutečně jsou proslulí svou absolutní diskrétností. Těch důvodů je víc, ale tím jednoznačně největším je to, že stoleté výročí je natolik významné, že nelze opomenout. Navazuje to na výstavy, které se konaly ke 100 letům v posledním roce. Navíc my jsme, myslím tím Řád svobodných zednářů, pořádali několik menších výstav v posledních několika letech. Ať už to bylo v Dubu u Prachatic, ať už to bylo v Kutné Hoře, nebo například výstava zednářského skla v Klatovech. A tyto výstavy měly úspěch, zaujali návštěvníky, a tak jsme si říkali, že by bylo dobré si připomenout toto celkem kulaté výročí, takže je to celkem mimořádná výstava.
Chápu to ale tedy dobře tak, že to, co je v popisku výstavy, že odkrýváte některá tajemství, tak se týká jen vnější podoby zednářství. To, co je podstatné, to zůstává skryté. To, co je vnitřním, řekněme, tajemstvím řádům, je prakticky nezdělitelné, takže o tom by ta výstava ani nešla udělat. Všechno nezdělitelné, všechno se dá dát do slov. No, vezmeme-li si například, popíšu-li vám rituál zasvěcení jako určité divadlo, jako určitou operu, bylo by to o tom, jako kdybych vám tady přednášel text libreta Rusalky, mimochodem textu, který napsal zednář Jaroslav Kvapil. A z toho by také nebylo úplně, pokud bych vám tady pouze přednášel ten text, tak myslím, že by z toho úplně to prožití toho vlastního rituálu, jako zažít tu operu na vlastní kůži, že by to nebylo ono. Nemusíte popsat tu formu, ale jistě se dá sdělit ta podstata. Tak řekněme, že obsah těch jednotlivých rituálů není veřejný. Co představují největší zednářské symboly? Kružítko, úhelnice, krychle, lebka, hvězda, oko? Mezi nejznámější symboly pro veřejnost já osobně vidím úhelnici a kružidlo, možná proto, že to bylo nejvíce s tím spojováno. Samozřejmě měli jsme tady na výstavě například jeden starší pár, který za mnou přišel, že má doma zednářskou truhlu, protože na ní je úhelnice a kružítko. Symboly, které tady viděli, které znají. A když jsem je poprosil, aby mi poslali fotografii, ukázalo se, že je to sice stará pěkná truhla, nicméně ten symbol, který na truhle byl zobrazen, patřil cechu mlynářskému, protože tam ještě k tomu úhelnice a kružidlu bylo ještě mlynářské kolo. V podstatě se dá říci, že chceme-li mluvit o některých symbolech, jako o symbolech spojených se zednářstvím, pak to vždycky musí být v nějaké konkrétní situaci nebo v konkrétním rozložení těch symbolů. Obecně úhelnice, kružítko najdeme prakticky všude. A konkrétně, co tady znamenají pro vás? Co znamená pro vás symbol krychle, symbol lebky? Symbol krychle, dokonale opracované, je pro mě symbolem dokonalosti, symbolem cíle, ke kterému člověk směřuje od, řekněme, hrubě opracované nebo neopracované krychle. Je to jeden ze základních také zednářských symbolů, kdy říkáme, že člověk se snaží pracovat na sobě, aby se opracoval v podobu dokonalé krychle, která se může potom stát i součástí dokonalého chrámu lidství.